V dnešním ultravelkém updateu nám Valve opravilo pouze tuto díru. Pokud jste si mysleli, že jde prostřelit, tak jste byli na omilu, protože to nebyl buk materiálu, ale pouze textury. Právě proto jste mohli pod určitým úhlem pohledu přes ní vidět. Doufám, že Valve pracuje na něčem pořádném, když nám opravilo jen toto. Dokonce neopravili ani Triple Jump na Newku, který jsem ukazoval v minulém videu a je také celkem gamebreaking. breaking. Schválně napište do komentářů, na čem podle vás Valve pracuje a samozřejmě se tak zapojíte i do Give. Tady máte další videa, která by vás mohla zajímat. Já vám děkuji za slednutí a zatím. Ahoj!